Můžeš. Asi mám zmatek, ne? Ráno mám zítra tělocvik. A my máme těžký, máme nejtěžší tělocviky na nás, my na ní. A kam musíme běhat, paní učitelka? No až nakonec, a já, paní učitelka, kam máme běhat? A ona na mě, počkej, jo, a ona na mě, no až do cíle musíte běhat, a já, do cíle, jo, Mare, a ona na mě, pane Kača, a ona mi říká, pane, ty mi nevěříš, ty věříš si mu kokotovi, ty ani do ruky nemůžeš jít, nebo furt padáš. Také velký kokot máš a frajera děláš. Na mě nemáš. Co děláš, Mare? Nesměče mi do pusy, nebo ti jedu, Mare. Ty chceš ho vidět? Mare, já nejsem buzera, na mě neukazuj nějak takhle. Na mě neukazuj takhle, já. Nebo dej tady ta tyč. Jak vezmu do ruky, to já už nesundám. Já už mám tmu. Já už jsem otáhla, já už ježišmarja, já už jím, Mare, už mátil. No, Mare, nedělej se. Ne, Mare, já mám sílu v rukách. Já dělám kliky, Mare. Mare, ty neumíš kliky. Chceš? Kliky ti ukážu. Ale to jsou kliky, Mare, to nikdo neumí. Až ruka mě z toho bolí. Kliky. No, kliky mě bolej. Komu se směješ? Svojí mámě se směj. Hej, už se směj, už to není dobrý, ale až nebudu mluvit, až to nebudu smát. Teprve začíná kolotoč. Hej, ty chceš fatky? To je ruka. Moje ruka jak velká. Se mi směješ? Ale diktaj to. Můj kokot. Až tě praštím, to bude bomba. Bude mu mlaskat. Mňam. To jenom takovou hubu bude. No nebude říkat jebat, prcat. To já ho budu dávat. Ten a ty chleba. Do peče se mnou nedělej. Podpaždí si neholíš, jak kokot máš velký podpaždí. Takhle podpaždí. A ne jak to. More. Mata neke. Blančana. Že to v péči už nemluvím. Že to v péči. Když nemluvím já, bude mluvit můj kokot, uvidí, co s tebou dělá. Tě zabije. Počkej, si stoupne, on už si nesedne. Není možný, Mare. Ale až chytne pánvičku, nebo na řízky, na kládačku, tak ti dá. Co kročíš hlavou, ta kamera tě nevidí, ty debile. Co? Na silu se směješ. Čau. Já se vrátím. A se mnou přijde zákon. Kapitáne. Chcete vidět, jak si střelám chloupky? Chceš? Počkej. A ty to dáš tam, ne? Na internet, jak se to jmenuje? Jo, Eurotel, ne? Eurotel se jmenuje ta stránka. Eurotel, tak počkej, jestli dáš na eurotelstránka.com. Tě zabiju, ne. Tě zabiju a už tě nepustím, to je v piči s tebou. Nick. Dobrá, věž? A už není věž, Mare. Takovou silu mám. Na mě není, už nejde. Už můžeš strčit kam chceš. I do piči, do prdele, už nejde. No.
Na mě nemáš. Hele, Teo, stáváš 6:15? 20. A proč si dneska stáváš 6:15? Protože jsem viděl, že ty tak přijde 20. A nahlásil jsi 6:15. Přišel 10, no. Ježišmarja. Takže já 6:20 zítra, jo? Dneska, no, teď. No. Já nestávám. Čau. Hokejku odlož. Tady tělocvičný lásku. Konec, finish. Jo, počkej, chlopky jste chtěli vidět. To jsou profesionální nůžky, jo. Slyšíte, jak jsou ostrý? Tupý jak můj kokot. Nebo tak, na mě neváte. Počkej, já si tady usínu cestičku. Ty pičo, na půl kila. Ty horší jak sáze, vidíš? Jo? Hned na tebe hodím, na mě nedělej. Dick. Ale kokot to není, tak se nedělej. No, my tady tam je postižená třída. Bývala. Ne, docela frajery. Frajeři, tady je tady ten stylový kluk, to jsem já. Tak. No, dobrý trápný. A co to rádio? Tak už nejde. Tak opravit, ne? Uj, teď to půjde. Tak nejde. Mare, pojď už, dej tam hodit na tebe salám. Musíme kraje salám. CDčko. Tam jsou dobrý písničky, tam máš na výběr. Godaj. To je docela dobrý. Lovečák. No a tak. Prostě se najíš, víš co. Dech. No, už to stopnu. Těžký frajer, nemůžu tady ukázat všechno najednou, jasně.